závodnice Ray, tak vám blahopřejeme. Ve váhové kategorii mladší žáky do 48 kg. Na třetím místě se umístila Klára Vrbová. Druhé třetí místo obsadila Milena Marek. Druhé místo získala Jana Marková. A zvítězila Viktorie Jurčíková. Závodnice Ray, blahopřejeme. Váhová kategorie do 52 kg. Třetí místo obsadila Toša Pardulská Tolik. Druhé třetí místo Veronika Švejdová. Na druhém místě skončila Justýna Holešová. A zvítězila Emilia Pochopěn. Poprosím pana Dluhoše, aby přišel sem k nám, prosím. Pan Dluhoš. Daniel. Váhová kategorie mladší žáky do 57 kg.